Dneska jsme se zajeli podívat na zámek Ratibořice a do Babičina údolí. Babičino údolí je hojně navštěvováno především díky spisovatelce Boženě Němcové, která sem zasadila děj svého románu Babička. Ale nutno říci, že je to taky nádherný kus přírody kolem řeky Úpy. Jsme samozřejmě stále ještě v Královéhradeckém kraji, necelé 4 kilometry od města Česká Skalice, a to v okrese Náchod. Tak jo. Je zde k vidění opravdu mnoho různých atrakcí a mnoho věcí, a proto můžeme výlet do tohoto koutu přírody jenom a jenom doporučit. Pro děti je připraveno mnoho zábavných programů, například jízda na koni. Ta se líbila i našemu Kubíčkovi. No a myslím, že i Koníčkovi. Tady už se blížíme ke starému Bělidlu. Takže, jak vidíte, návštěva Babičina údolí je další vynikající typ na nějaký pěkný rodinný výlet. A takže doufáme, že se vám naše video líbilo a těšíme se na vás u nějakého dalšího. Díky! A vězte, že nás cestování strašně moc baví a už se těšíme na další video.